Tak, ahoj lidi, já bych vás rád přivítal u svého dnešního videa a v dnešním videu se podíváme na druhý přijímačkový test pro tuhle sérii, začneme ho dneska a bude to řádný test z roku 2020. Odkaz bude v popisku zase, takže tam si to stáhněte, koukejte se na to a ať můžete třeba počítat se mnou a my se na to rovnou vrhneme. Takže, první příklad, aritmetika za jeden bod. Klasický, to si jenom zobnete, na to nic není. Minus 0,4, to celý na druhou, plus 0,3 na druhou. A čemu se to rovná? Často to bývá zadaný slovně, je tam takový to o kolik větší, kolikrát větší a tak dál. Tady to je zadaný přímo matematicky, takže o to snaží to je. Tohle z toho bychom asi dali z paměti, ale můžete si to napsat. Jo, buď to jako třeba minus 0,4 krát minus 0,4, což je minus krát minus je plus, takže nemusíme řešit. 4 krát 4 je 16 a máme tam dvě desetiny místa, takže 0,16. Další možnost, třeba jak postupovat, taková řekněme formálnější, by byla minus 0,4 to celé na druhou, jako prvně se zbavím minusu. Jo, protože to minus tady nehraje žádnou roli, jelikož se v tom kvadrátu ztratí. No a teď si to napíšu jako 4 krát 1 desetina, neboli 10 na minus prvou, to celý na druhou. No a když umocňuju násobení, tak umocňuju každý činitel. Takže 4 na druhou je 16 krát a 10 na minus prvou na druhou, to se násobí exponenty, takže 10 na minus druhou. 16 a dvě desetiny místa zpátky, 0,16. No, 0,3 na druhou bychom vypočítali obdobně, takže 0,16 plus 0,3 krát 0,3 je 0,09. A to je, pokud se nepletu, 0,25. Jo, je to dobře. Podotýkám ještě častý váš dotaz, jestli by uznali tohle. Ano, uznali by i tohle, jo? Pokud tam není explicitně, výslovně napsáno, jaký formát výsledku chtějí, jo, tak to můžete napsat, jak chcete. Třeba u té trojky, tam je to, úlohy 3, když se podíváte, pokud máte ten test před sebou, tu tedy dneska řešit nebudu, to je jedno. Tam je vypočtěte a výsledek zapište zlomkem v základním tvaru. Tak tam už to vyžadovaný je, ale tady to není, takže to můžete napsat i takhle. Ještě bych rád upozornil na jednu věc. Rozdíl mezi tímhle a tímhle. Tohle to, totiž tady to, je minus 0,4 krát minus 0,4. Ale tohle, to je minus 0,4 krát 0,4. Jinými slovy, tohle to bude těch kladných 16 setin, co jsme vypočetli. Ale minus 0,4 na druhou, to bude záporných 16 setin. Protože to je vlastně, tohle z toho, když vidíte, tak je vlastně 0, minus a 0,4 na druhou. Je to v podstatě tohle a tohle je v podstatě to samé. Tak je to tohle, když je to minus té závorce, tak je opravdu minus 0,4 krát minus 0,4. Tam se to minus ztratí, ale tady ne. Tohle je v podstatě, že od něčeho, třeba od nuly v tomto případě, odečítám 0,4 na druhou. Na tohle pozor. Jo? Možná to byla úloha myšlená na to, aby nás na tohle nachytali, protože je to poměrně snadné. Tak, myslím si, že první bod jsme si vyzobli, někde se začít musí, takže já smažu. Tak, pěkně. A podíváme se na další úlohu. Úloha 2 jsou dvě slovní úložky, každá za jeden bod, úplně základní. Takže první, z dvouhodinové přednášky již 3/5 uplynuly. Vypočtěte, kolik minut zbývá do konce přednášky. Takže máme nějakou přednášku, co trvá 2 hodiny, neboli 120 minut, tím se asi bude s nás počítat. A uplynuly 3/5. Takže tady máme dva pohledy. Buď to si ty 3/5 spočtu a zbývá dopočet do 120 minut, že jo? Takže jak spočtu 3/5 ze 120? No prostě to vynásobím, ne?
4 pětiny ze 120, vypočtu 4 pětiny krát 120. 3 sedminy ze 666, vypočtu jako 3 sedminy krát 666. Jo, stačí to opravdu jen takhle vynásobit. Což je po zkrácení 24 krát 672. A odečtu 120 minus 72, což je 48 minut. To je jeden způsob, jo? 3 pětiny uplynuly, vypočtu si 3 pětiny a ze 120 a odečtu to od těch celých 2 hodin. Jeden možnost. Druhá možnost. 3 pětiny uplynuly, zbývají 2 pětiny. Takže vypočtu, kolik jsou 2 pětiny ze 120 minut, což je 48 minut. Oběma způsoby jsem se dobral ke správnému a stejnému výsledku. Je to naprosto základní úloha, jednoduchoučka. Jeden bodík doma. Vzpomeňte si, jak u geometrie o něj musíte bojovat, ale tady vám ho naservírujou, jak na zlatém podnose. Takže tyhle si opravdu ten začátek toho testu, tam to musíte prostě vyzovat. To jsou snadné body. 48 minut, jo, dva způsoby jsme si uvedli. Jednoduchý příkladek na začátek. Tak, no a druhá věc, nebo druhý příklad, jsou převody jednotek. Ty tam bývají vždycky takhle za jeden bodík, ale jsou tam a je to poměrně snadný bodík. Tohle video využiju trochu k dohánění restů, co se týče převodů jednotek, protože jsem na to trošku zapomněl v teorii, takže dneska se na to ještě trochu podíváme. Máme takový to, že jo, kilometr, když to ukážeme, metr, decimetr, centimetr a milimetr. Jaký převodní vztahy tam platí? Tady je to, že jo, z kilometru, když na metry, tak je to krát 1000. Z metru na decimetry je to 10, že jo, krát. Z decimetru na centimetry je to krát 10. Případně s krátkou, metr má 100 centimetrů, že jo. Centimetru na milimetry je to 10. Když jdu zpátky na vyšší jednotku, tak je to tak dělím. Dělím tisícem, dělím deseti, dělím stem, dělím deseti, dělím deseti, že jo. Případně násobím převrácenou hodnotou tady těch. Jo, tady násobím tisícinou, desetinou, setinou, desetinou, desetinou. Takhle to platí u jednotek délky. Jo, ty fungují takhle vstřícně, jednoduše. Pro jednotky obsahu to platí v podstatě stejně. Jo, přidám tady na druhou, ale s jedním drobným rozdílem. Jednotky jsou na druhou, takže i převodní vztahy jsou na druhou. Takhle jednoduchý to je. Takže třeba vidíme, že metr čtvereční má 10 na druhou, neboli 100 decimetrů čtverečních. Jinými slovy, vám si stačí pamatovat ty převodní vztahy pro jednotky délky. A pro jednotky obsahu ty násobky stačí umocnit na druhou. Jsou to desítkový násobky, takže to jde snadno. No a jak to bude asi pro krychlové jednotky? No, nemusíte být buchví jaký vědci, abyste si uvědomili, že když jednotky objemu zapisujeme, já doufám, že jsem řekl třetím objemu, teď chci objem, zapisujeme pomocí třetí mocniny, tak co se asi stane s převodníma vztahama? No budou taky na třetí, že jo? Takže takhle úplně jednoduše jednotky objemu, obsahu, teda objemu, obsahu a délky. Pamatujeme si to pro délku, jo? Tam je to kilometr má 1000 metrů, metr má 10 decimetrů, decimetr má 10 centimetrů a centimetr má 10 milimetrů. A pro jednotky obsahu umocňujeme vztahy na druhou, pro jednotky objemu je umocňujeme na třetí. Drobná poznámka jenom. Hodiny, minuty, vteřiny snad vysvětlovat nemusím, tam funguje 60-kový vztahy. Jediný problémový trošku. Tak, podotýkám. 1 litr, to je objem, je 1 decimetr krychlový. 1 mililitr, to je taky objem, je 1 centimetr krychlový. To jsou takový trošku jenom zakuklený tady ty jednotky, co máme napsaný. V povrchu je to trošku složitější. 1 hektar, a občas se to používá minimálně v praxi, je obsah čtverce se stranou 100 metrů, jinými slovy 10 000 metrů čtverečních. 1 ar,
ten ani nevím, jestli je upřímačka. Upřímaček moc se ani nepoužívá. Je setina hektaru, neboli 100 metrů čtvereční. No a poslední z jednotek hmotnosti, 1 dekagram je 10 gramů. Jo, v praxi se to používá nějaký, že chcete, já nevím, 10 deka papriky, nevím, něčeho, jo. V krámech se to třeba používá. Já to teda nepoužívám, ale někdo třeba, jo. Nějaký samoobsluza. Takže tohle co jsou jenom nějaké jednotky, které se trochu vymykají tady tomu standardu zaběhlýmu, řekněme, takže doporučuji si je pamatovat. Jinak nic víc tomu není. Takže pojďme dorazit tuhle úložku. Vztahy si tu můžeme klidně nechat převodní. Tak, takže objemy dvou laboratorních nádob jsou V1, 9500 mm krychlových a V2 1000 metrů krychlovýho. A máme vypočítat, o kolik centimetrů krychlových se liší jejich objemy. Takže chtějí to v centimetrech krychlových, tak si to na ně všechno musíme převést. Takže 1 cm krychlový má 10 mm. Teda, pardon, 1 cm má 10 mm, tak 1 cm krychlový má 10/3 mm krychlový. Takže 1000 je ten převodní stav. Jo, máme ho konkrétně tady, tenhle. No a jdu, potřebuji centimetry, mám milimetry, takže jdu na větší jednotku, takže dělím 1000. Jo, když jdu z menší jednotky na větší, tak dělím. Když jdu z větší na menší, tak násobím. To je doufám jasný. No a metr, obyčejný, metr má 100 cm, tak metr krychlový jich má 100/3 těch centimetrů krychlových. Jo, máme to tady. Teď jdu z větší jednotky na menší, takže násobím. 10/3 je milion, pardon, 100/3 je milion, takže potřebuji 6, desetinku o 6 míst doprava. Takže po třech to bude 1 a ještě 3 nuly, takže 1000. No a chtějí rozdíl, o kolik se liší, takže větší minus menší, že jo? V2 minus V1, to je 1000 minus 9,5, což je 990,5 cm krychlovýho. Hotovo, bodík doma. Takže, to je dnešního videa všechno. Tedy, základní aritmetika na začátek, 3 snadné body, jedno z toho je aritmetika, 2 je aritmetika zakuklená nějakou slovní úložkou. Ale jak se si všimli, tak je to jednoduchý. Převody jednotek, základní převody, pamatujeme si dobře vztahy pro délku, to všichni známe snad, tohle, jako, to znají asi všichni lidi tohle co, pro délku. Pro obsah, to děláme, že ty vztahy, ty koeficienty, jo, tyhle dáváme na druhou, pro objem je dáváme na třetí. Kolik je 10/3, 100/3, to snad všichni víme. To se dá snad rozpočítat. Jinak pozor na zakuklené jednotky, litr a mililitr v objemu, ar a hektar v povrchu a dekagram v hmotnosti. Trochu se vymykají tady těm vztahům, používají se, nevím jak moc jsou přijímaček, ale minimálně pro život doporučuji mě, ať si má trochu umíte pracovat. Jinak nějaký základní převody, o kolik větší, o kolik menší, se dělá tak, pomocí operace rozdílu, větší minus menší. Tak jo, takže to bylo dnešní video všechno, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak prosím o hodnocení, pokud ne, tak taky, aby věděl, co zlepšit. Mějte se pěkně, mějte se hezky, na viděnou, na shledanou a ahoj.